Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 11. partu na hru Borderlands The Pre-Sequel Claptrap's Voyage. A hlavního bose už máme sice za sebou, ale... Co všem ještě? To fakt, co ten tady dělá, proč na mě dávno nezautočil? Zvláštní. Ale co ještě tady máme? Tak je... Podevzat rozhodnopádně... Dělá to něco? To je Edvak, ten smrt mi dává ty reklamy. You know what drives me berserk? Claptrap's dumbass jokes. I'll punch Claptrap. Punch! That's it. That's all I got. You know what drives me berserk? Okay. Takže máme tady odevzat těch 200 Moonstoneů. Doufám, že to bude stát za sračí. Excellent. I try to complete Alpha mission, look for a long time in Tundra, but find nothing. I quit. This top gig better than this. Take code and find mission equipment stash. Oh, score! Okay. Wait, you're not my contact. Damn it, you can't trust anyone. Huh. Tak jo. Takže koukneme se, jak jsou na tom. Takže tady ta... No, to prodám, pistol, prosím vás, už je skoro standard, že to prodám. No, je to v oddálu, takže jo, prodám. Goddammit, no tak tady tyhle je docela zklamání. Dal jsem 200 Moonstoneů, který jsou actually v tady té hře užitečný. A získal jsem za to, kolikže, 200, který v tadyhle z té hře... jsou, well, víceméně k hovnu. Protože jako... kdy je asi tak použité, hm? Možná, když si budete chtít koupit nějakou legendární gánu, tak potom... OK, chápu, že byste chtěli nějakou... Super Omega Beres... Teda, že na to prostě potřebujete ty skurvený prachy. Ale... jinak vážně nic. A navíc... kdy budete potřebovat nějakou tady tu Super Omega BRS gánu, ha? Možná tak ze začátku by se hodila nějaká OP gána a možná ještě v Borderlands 2, když jdete na nějakýho raid bose, tak jo, tam jsou taky dobrý gány, kurevsky dobrý, ale i tam spíš budete potřebovat hodně munice a hodně životu a hodně armoru, spíš víc než dobrou gánu. Až tam stačí, aby dávala nějaký OK poškození a definitivně elektrický damage patch. Ty kurvy mají štítu jak srač. Fajn. OK, to jsou dva jednou ranou. No, well, bylo to několik ran, ale hej, zničil jsem jednoho a tím jsem zničil i ten druhý. Takže to se tak trošku počítá, ne? No tak. Aspoň trošku. Ne, tak nic. By the way, upgradeoval jsem si arzenál. Místo tam ty Hyperion gány jsem si pořídil tenhle tu, teda nepořídil, jsem vzal tenhle tu Jacobs gánu, která byla u toho bose, u toho Shadow Trapa. Potom tenhle to SMGčko, to už jsem vzal, vyměnil i po tom, co jsem sejmul toho bose, teda Shadow Trapa. A Vladov, klasika. A tenhle jsou Hyperion Gunu, to je ta legendárka, která vypadla z toho Shadow Trapa. Akorát, že jsem mu neřekl boss. Sice jo, dává korozivní damage, ale... hej. Jak můžete tady tomu říct, že to není BRS, ha? Takhle černo-červená, ta tomu vážně sluší. Potom ještě ten styl, jak vypadá a... OK, to nabíjení má úplně stejný jako jakákoliv jiná Hyperion Gunna. A má to na sobě ještě ten starý design. Sice jo, ten žluto-černý, jak k tomu, jak k Hyperionu dal Jack, tak ten vypadá kurevsky líp, ale... hej, i tak. Počkat. Dokážu tam mít Turima? Že tenhle se mě dostane sem a potom tu bych... ne, tady. Do psí prdele, jdu špatně. Jsi mi tady Turima. God damn. No, tak to není zase taková zacházka. Ještě chci v ní. Už 62, ha? OK, čekal jsem, že z něj budou zase jenom tři
kurvený XP, ale... Očividně? It's good. Alright. Jo, můžeme dál. Akorát tady si ještě prodám pár sraček. A to všechny ty sračky, které jsem zrovna nazbíral. A, bum bum. A, myslel jsem, že to byly tři zbraně. Oh well. Počkej, tady jsem se minulé sebral, nebo ne? Analyzing H-Source. Final integration and escape still possible. I can feel when this unit feels. I can tune my senses to its own. But I must get deeper into the cold. Hope and self-esteem are the key. Tady nevím, jestli jsem se bral nebo ne. A to už je kurva drát jedno. Okidoki, jdeme dál. Ale zbudou zase tady z těch skurvený čokolové, nebo co to má? Kliče. Kliče a viry tady jsou. Už jsem si vzpomněl. Hnedka po tom, co jsem je viděl. Tak, fajn, ty jdi do prdele. Skleně, co mi na ně padne? Co mi na ně padne? Nějak si je chci zabít z nějakého důvodu. Jako jo, XP za ně jsou docela OK, ale... Je ani je nepotřeba, zrovna na levelu 38 je extra nepotřebuju. A navíc, hej, tady se je kurva finální epizoda z pre-sequelu. Po tady tom žádná nebude. Možná, že někdy dám takže si tomu říká, že si to dám znova rerun. Že si to možná někdy dám ještě na záznam na True World Hunter obtížnost, na což by se mi, na což se mi bude hodit každý XPček, který tady dokážu nazbírat. Ale i tak, jestli budu chtít farmit ty skurvený XPčka, tak bude lepší si spíš opakovat toho Raid bossa, nebo prostě toho Vault Guardiana, ok? Aha, Deception Hall. Got it. Hej, to je glitch, wow. Nice. Minor glitch a zase normální glitch. Ok, jebu na ně. Jinak za ně není moc expu. Hej, to je zase trilinská pošahaná díra. Nice. Tak mi něco říká, že jsem spíš měl začít u tadyhle z toho vedlejšáku a potom se akorát teleportovat k tamtomu, ale... A jebat to. Okej, okay, jak se tam šlo? Jo, tadyhle akorát. Hej, vedle sráči. Přiletět sem a... Tadyhle sem. Nebo ne? Ne, myslím, že ne. Nope. Musím jít tam, jak je tam ten... PRS virus? Ne, heavy virus. Jo. Got it. Jak mě vůbec nemůže trefit ten jeden sráč. Myslím, že akorát jednou mě trefil tím skurveným laserem. Jo, a tohle jsou tady ty schody a tady... Hola, půjde tam ještě ten mrtvej kleptrap? No, furt to je. Nice. Se mi líbí, jak tam i leží, jakoby ta jeho strana té zdi byla ta gravitační strana. Že prostě není tady na té straně, ale že prostě byl. Já víte, jak to myslím, ne? Jestli nevíte, tak not my problem. Aha. A teďko... Vole, to mám jít zase tam? Jako kurva, fakt? No prdele, doufám, že po mně nebudou chtít zase, abych bojoval s tamtím mamrdem. Tím šerou trepem. Dobrý, nejde to ten... tento nonc. Bomba. Páč, ta bomba vážně není bomba, ok?
Víte, jak to myslím. Že? No, doufám, že jo. Cože tam pokaždý říká Hyperion Heart? Hyperion Punch? Co to kurva mele? Nakonec není to jedno. Konec konců, hej, je to Claptrap, kdy ten dával smysl. Okej, okay, Cortex. Pojď. O piči, kam až s tím musím zajít? Well, asi do piči, ne? Okej, okay, radši ne. A teďko se sem nespawne Shadowtrap. Je zvláštní. Skutko je zvláštní. Je no. OK, co máme tady? Že sem jebneme chip? Nebo tohle jsou rouru? Whatever. Hej, to jsou tady ti. You down there! You crossed the wrong fence this time! It's the cat's birthday, and he wants some action! Violence! Explosions! Three waves worth! You're gonna fight for our edification! Sounds kind of fun, but why? Ah, come on, don't be like that! You can have some swell loot! Locally made, too! Not that cheap imported crap! Loot? Boy, you can never have enough of that stuff! Meow. Shut your fish hole, you stupid cat! Co mám dělat? Děkuju. Time to fight for our amusement, Vault Hunter. Twiddle me to choose a game mode. Different prizes for different modes. Just like that. Down at the trucks conveyor where they totally rip you off with rigged games. OK, takže vybrat si difficulty. Dejte co, jeba to. Jdeme all the way in. Jinak na tady tom levelu, na tomhle tom levelu už není nic moc, co by mě mohlo srát. Wow. To je, co je tohle? Gravity. Ohoho. OK, takže nižší gravitace. Tady len to. Jo, arena má vákuum, teda není v ní kyslík. A to je mi tak nějak docela uprdele, to není vůbec výzva, tady to. Zvětší magazíny, ale nabíjení je pomalejší, tak fajn. Ale co bude dělat rychlost? Ne, všichni a všechno bude rychlejší, OK. Tohle z toho zvyšší movement speed, bla bla bla. Fuck, kolik tu těch věcí je? Něco mi říká, že tam dám. Tadyhle z toho. To zní docela fair. OK, a teďko Mutator. OK, tady něco se mi líbí. Větší damage body slamu. Vážně musím modifier? God damn it, OK. Ať to radši stojí za to. A jdeme na to. Renitis. Ha? Jsou truxikáni? Ne vole, to jsou banditi. Takže smrti jsou level 39, ha? Tak dobře. To se mi docela líbí, konečně je nějaká skurvená výzva. OK, wow, smrti toho docela vydržej. What the? Wow. OK, jsem v prdeli. Shit. Ne, jdu do prdele. Kurva, to je poprvé za mojí videoherní sérii, teda za mojí let's playerskou kariéru, co zdrhám před zas... před těma skurvenýma trpaslíkama. What the fuck? Pojď. Jeden mrňovej.
Měl jsem vypnout tu atmosféru, fakt že jo, teda ne atmosféru, tento nonc, kyslík, aby bylo dobrý. A? Hej, mini bandit. Fuck. Co? Ty prdele. A žer granát. Pojď, pojď, pojď. A kurva, samozřejmě, že je to nezmrazí. Protože proč by je to zmrazil, že jo? Fuck. Pojď, pojď, dej mi, dobrý. A žerte granáty. Shit. Tak, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. OK. Ale z toho vypadá jako výzva. Co myslíte, dám to na tu nejtěžší obtížnost, nebo ne? Ne, já myslím, že ne. Můžu to zkusit. 69 litrů? To je almost perfect. No, nejdřív se ještě kouknu, co je tady. Blablabla. OK, to je zní docela na hovno. Co je tohle co? OK. S brokovnicema. S brokovnicema, což je tam ještě říkají? Laser splitters. Laser splitter? What the fuck? Co je laser splitter? Ještě se kouknu sem. Brocovej damage s... Já ani jsem říkal, že tenhle se brocovej damage tam tím. Jo, laserovky sebou fakt nemám. Co je tohle? Aha, spray and pray. Tohle to... Pistole má pš. Jo, yeah. Tohle. Víc od elementální zbraní. Jak... Mám něco ještě od... Nope, akorát granát a tenhle co mám od elementálu. A já myslím, že vezmu to... Tohle z toho. Jo. Fuck. To psi... Tohle jsem... Tak jo, ještě jednou. Děkuji. Co, můžeme už začít? Let's get this meow started. Ha? To není mini bandit. Zvláštní. OK, Viri. Tak, pojďte. Fuck you. Woohoo, Gun Wizard! Tak už ještě jednou udělá Gun Wizard. A já už tak trošku zapomněl. A jo, jo, a je to. Tak, Kirojzlu. Do piči, to kolik jsem toho do něj už vykropil. No, abych byl přesnější, kolik z toho, co jsem do něj vykropil, se trefilo. Tak. Ještě ten zbytek. Jo, jauč. To je podle mě docela slabý páč, který dostávám dost brutálně přes držku. I vedle Barkante. Eťa. Shitl, shitl, shit. Pojď, pojď, rychle. Oh, fuck. Oh, fuck. OK. Hej, co? Prděli, stejně jako já. A i když já se o ně ještě můžu vyhýlovat, ale... Jo, jsou tak trošku si na prděli. Fuck. To co dropnul ten kola? Nebo co to je? Co
Okay. Takže musím sejmout. A oh, úplně všechny. Pojď, heroin. Yes. Sladký. Oh, fuck. Okay, jsem docela dost v prdeli. Parazitující virus. Do prdele. Tak to nevím, jestli odtlej vydržím vůbec první kolo tady toho, natož všechny tři. Shit. Okay, takže teďko čolovat okolo tadyhle z té turety, nebo centrigány, nebo jakkoliv tomu chcete říkat. Body slam! A kurva, to jsem neměl dělat. To jsem rozhodně neměl dělat. To ušlo. Jdi do prdele. Popoj, spawni se. Shit. Get back on your paws. Yeah. Musím to trošku zmírnit. Páč, jestli je nezabiju já, teda jestli oni nezabijou mě, tak se eventuálně zabiju sám. A tím nemyslím jako, že se kurva střelím do hlavy, to ne. Myslím to tak, že jakož to naprosto idiot spadnu mimo mapu. Což jsem nevěděl, že je docela možný u mě. No vidno. Oh wow. Já jsem říkal, že to o jeden bod zmenším, aby... jsem jim dával aspoň nějaký poškození, aby... Aby prostě nerf gana jim nedávala větší poškození, jak všechen můj tady ten arzenál. Nevážně, mohl bych proti ním jít se zasranou nervkou a dával bych jim větší poškození, možná že stejný, dobře, ale i tak. Mnohem lepší poškození, ne, jak s tady tím. A rozhodno... Počkat. Jak kurva drát. Životně nejenom za tohle, no. OK. Že to dáme na 9, 8. Jo, 8. Hej, what? Já jenom mám rád tebe, tak buď sticha. Potřebuji něco, za co dostanu extra kufr. No tak, vážně potřebuji game modifier. Ok, brutem barisle. Serak je tady to, akorát mašina na skem. Tak. Tak fajn, skloně, na jakém levelu budou teďko? Let's get this meow started. OK, 38. Stejný level jako já. Tak. Hlop. Dobrý, kolik tu mám věcí? Myslím, že je docela dost. Maximální životy, yes. A mám 8 celkem, OK. Melee. Recharge delay, yes please. Gun damage, oh yeah. Reload. Gun damage. A shield. Dobrý. Něco mi říká, že jenom ten zasraný body slam jim dává větší damage jak já. No jo. Zasraný body slam. No je lepší jak všechny moje gány. Tak. Dobrý. Hehehe. Nedostaneš si tam, parkante. That's got a smart. Co? Na co to má být do prdele, pan? That's got a smart? Fuck? Oh god fucking damn it. This is unprecedented! The vault hunter is down! Oh shit. Já nemůžu jít do inventáře. No tak to je v prdeli. Oh shit.
Víš, potřebuji někde najít další heroin. Prosím, že tu budeš mít heroin. Ah, shit! No, nice. Nějaká dávka tam je. Aspoň něco. Co to ta kočka furt umele? Nedává smysl. Spáně. Dokážu aktivovat teďko svoji abilitu ještě předtím, než mě zabijou? Ne, ani bych neřekl. Hej, starého z toho kola, zdáže už jich tu moc není. Oh fuck, ok. Stihnul jsem toho, dobrý. A teďka to už nezdí. Shit. Kam jdeš? Porchon, to je jeden. Nikam nezdrhej. Můj seš. Adaptivní virus? No, se ještě uvidí. OK. Teď je vůči korozi, ale ne vůči olovu a toho já využiju. Doplnili mi to životy nebo ne? No, já myslím, že ne. Tak fajn, teďko využiju toho, že tu už je jenom jeden a vylutím všechny tadyhle ty věcičky, abych našel nějakou dávku. Yes, dobrý, jedna dávka. Potřebuji ale víc. Z toho zmizí za 3, 2, 1. Yes. A papať. Dobrý. Dělej, no tak. Dobrý, jenom parkon. Fuck. Zvláštní. Tak fajn. Ne, tam ne. Semka. Tak to pojď. Vedle je blbe. Ej, další rávka. Se vždycky hodí. Ještě někde. Ah, bingo. A tady už žádná dávka není, OK. Čas chcípnout sráči. What? Jak se tam ten parchan držel? Fuck. Zase mi to nebo mi to už neobnovuje životy, ta schopnost, když ji aktivuju? Já mám takový pocit, že ne. A tyhle už jsou zase banditi. Fucking great. Hej, mini psycho. No, tak ten poletí. Nebo taky ne. Oh shit. Oh shit, to je bad psycho. Woohoo! Tak pojď, parkaté. Ten si granátu, kolik jen pobereš. Zdá se, že jsem našel limit. Alright. Zatím všechno je OK. Vážně musí komentovat to, že jsem mu dal critical hit? Wow. Má zase kyselinu. Oh fuck. Ne, doplnilo mi to životy. Co to předtím dělalo? Někdo neví. Hej. Kaboom, psycho. Nope. Nice. Docela dost peněz. Co vždycky hodí? Jdi někam. Tak. Oh shit, oh fucking hell. Fajn, tamto si tam ještě pro jistotu nechám, pro případ, že bych... A tak to díru. Oh,
Přesně pro tady ten důvod jsem si tu toho stráče nechal. Ale čekal jsem, že padne teda dřív. Čekal jsem, že ale už jenom tak jedna, dvě rány, ale kolik jsem nakonec vystřelil? Tři, čtyři? Tak nějak. A to je Edba, ten... Hlop, tak dává nakonec damage nebo ne? Tohle se mě docela mrtle. Oh, fuck off. Oh yeah, tady se v prdeli smrdí. Oh shit, no to přežil. Druhou. Jo, nevím, co to bylo. God fucking damn it. A víte co, já už na tady to seru. Prostě série skončila, hej, rozejděte se, už tu není dále k nic k vidění, takže... Jo, pokud jste si tady tohle co DLCčko taky užili, tak... Zanechte ten skurvený like, nebo ne, mě to už docela uprdele. Že jo, uvidím se u další série, ještě nevím co budu natáčet, ale... Však já už s něčím přijdu, zatím se mějte a naserte si.